Nedro. Hnus. Ach. Návrat honoru. Motorola jde do boje. Oppo si podrobilo OnePlus. Samsung změní své vlajky Galaxy S22. Xiaomi zkouší nový přístup k uživatelům. Leica zkouší své štěstí ve světě. Xbox má datum prodeje svojí lednice a LG chce prodávat iPhony. Najednou ten notebook se dvěma displeji od našeho sponzora nezní tak bláznivě. Seznamte se s notebookem ZenBook Pro Duo 15 s výklopným sekundárním 14-palcovým 4K displejem ScreenPad Plus a hlavním krásným 15,6-palcovým 4K OLED displejem, které z něj dělají skvělý nástroj pro kreativce na cestách. A s výkonným procesorem Intel Core i9 zvládne s přehledem úplně vše, co na něj hodíte. Pro případné zájemce bude jako vždycky připraven odkaz dole v popisku videa. Většinou začínáme těmi největšími představeními týdne, takže nemohu začít ničím jiným než honorem. Ten představil konečně své nové, ve velkých uvozovkách, vlajkové modely. Proč ty uvozovky? Protože nové telefony jsou sice ve jménu nástupci vlajkové řady, ale výbavou to rozhodně pravé vlajky nejsou. Nečekejte OnePlus 9, Galaxy S21, Zenfone 8 nebo tak něco. Je to spíše LG Velvet, Mi Note 10 Pro nebo Motorola Edge. Začneme tím základem, Honorem 50. Má 6,57-palcový po bocích extrémně zaoblený 120Hz AMOLED display. Full HD, 10-bitové barvy, certifikace HDR, odezva na dotyk 300 Hz. Display je zdaleka nejlepší částí telefonu. Má v sobě také čtečku otisku a průstřel pro 32-megapixlovou kamerku. Naopak na zádech je v modulu vytrženém z Huawei P50, které mělo být původně dřív, ale Huawei, to je jedno, je tam hlavní 108-megapixlový fotoaparát se spojováním 9 pixelů do jednoho. Nevíme přesně, o jaký senzor se jedná, ale jeho velikost a další vlastnosti by odpovídaly senzoru, který najdeme v Redmi Note 10 Pro nebo Realme 8 Pro. Yikes. Proč? Yikes? Co je dozvíte později. Teď projdeme ještě 8-megapixlový širokouhlý snímač a dva 2-megapixlové senzory, protože proč ne? Uvnitř je Snapdragon 778G, tedy ořezaný Snapdragon 780G, Mi 11 Lite 5G. Nechybí 8/128 GB, baterie má jen 4300 mAh a nabíjení je 66W. Nejdůležitější ale je nadstavba Magic UI 4.2, založená na Androidu 11. Ano, Google služby jsou opravdu zase zpět. Bohužel bezdrátové nabíjení či voděodolnost tu není. A patrně ani stereo reproduktory, jinak by je Honor asi zmínil. Honor 50 Pro je pak úplně stejný telefon, ale displej narostl na 6,78 palců a přední kamerku doplnila ještě druhá 12-megapixlová širokouhlá kamerka. Základní varianta má 256 GB a baterie má pouze 4000 mAh, ale bude se nabíjet 100 W. Já bych mnohem raději lepší výdrž než rychlé nabíjení, ale fajn, 4000 je na tak velký 120Hz AMOLED málo. Jinak je to však do puntíku stejný telefon. A ceny? Do Čech se tyhle modely dostanou při nejlepším tak koncem září či v říjnu, takže je neznáme. Avšak, dle přepočtu z čínské měny a zdaní, což je vždycky nižší částka, upozorňuji, to vychází na 11 000 korun za Honor 50 a 14,5 tisíce korun za Honor 50 Pro. Proto předtím to yikes. Ten základní model za 11 000 by ještě celkem šel, ale to pročko? Na to, že Honor vesměs zmizel z našeho trhu na více jak 2 roky, si tedy sakra hodně věří. A tím náš trh myslím Evropu. Honor 50 Pro Plus pak nakonec zatím není. Dostali jsme jenom Honor 50 SE, který má rovný 6,78-palcový 120Hz IPS display s Full HD rozlišením. Má stejné fotoaparáty, procesor Dimensity 900, 8/128 GB, opět 4000 mAh a 66W nabíjení. Ještě jednou. 4000 mAh na prakticky 6,8-palcový 120Hz IPS display. A to vše za 9,5 tisíce korun. Wow. Víte co? Najednou nevypadají tak špatně chystané Motorola Edge druhé generace. Ty sice přijdou, kdo ví kdy, ale unikly o nich informace, podle kterých půjdou brzy přímo proti Honoru 50. Začneme s Motorola Edge Berlin. Ta bude mít také Snapdragon 778G. 6/128 GB bude základ a hlavní fotoaparát má mít 108 megapixelů. Velice podobné. Širokouhlý snímač má mít tady ale 16 megapixelů. A nechybí ani nějaký super zoom teleobjektiv s 8 megapixely.
možná i periskop. Tohle bude sice jen pro evropskou verzi, v Americe dostanou nuzné 8-megapixelové šíro a 2-megapixelový senzor, ale koho Amici zajímají, výjimečně dostaneme my to lepší. A dostaneme navíc ještě Motorola Edge P-Star. To je v podstatě ta evropská verze Berlin, ale procesorem bude prý silnější Snapdragon 870. Konkurencí pro Honor 50 SE by pak mohl být Edge Kyoto. O něm toho moc nevíme, ale měl by mít foťáky zase z té americké verze Berlinu. V každém případě, když si vezmeme, že Motorola v poslední době tlačí na velké baterky a patrně budou mít tyto kousky opět extrémně zaoblený AMOLED display, a když bude cena skutečně také podobná těm Honorům, což vypadá také realisticky vzhledem k výbavě, tak hardwareově vyhrává rozhodně Motorola. I nadstavbu má podle mě hezčí než tu starou od Honoru. Otázkou je, jak to budeme mít s podporou. Motorola je pověstně špatná a nový Honor se bude muset teprve ukázat. Zatím totiž neřekli o zaručené podpoře nic, což nevzbuzuje důvěru, ale zase to byla zatím premiéra jen pro Čínu. Navíc Honor přidá prý již v srpnu navíc třetí generaci telefonu Magic. Zatím se neví, jestli už tohle bude ten ohebný telefon, ale šance tu je. Ohebný Honor se má totiž prodávat v posledním čtvrtletí roku. Má mít konstrukci typu Galaxy Fold a displej vyroben společností Boe a Visionix. Oproti tomu Motorola prý Razr vzdala. Společnost přijmula porážku ze strany Galaxy Flip a kompletně přehodnocuje svůj postoj k ohebným telefonům a předělává je. Výplodu tohoto nového snažení se dočkáme ale až v druhé polovině roku 2022. Bohužel, ale snad to Motorola prospěje. Razr vážně až na ten super externí displej zaostávali, co si budem povídat. Tak když už jsme u těch ohebných telefonů, prakticky všichni ostatní výrobci budou používat displeje Samsung, kterému unikly také velikosti displejů chystaných modelů Galaxy S22. Zatím o nich hovoří dva zdroje a velikosti se úplně neshodují, ale jen těsně, takže jde patrně o jiné styly měření nebo chyby v měření. Nicméně, S22 Ultra bude mít jako jediná stále LTPO panel a prakticky se nezmění. Má mít 6,8 nebo 6,81 palců. Vidíte? Zanedbatelný rozdíl. S22 Plus už je zajímavější. Tam se displej zmenší na 6,5 nebo 6,55 palců. A pak je tu základní S22, která klesne na 6,06 nebo 6,1 palců. Hoďte k tomu ty extrémně tenké rámečky Samsungu a Zenfone 8 se bude muset stydět. I když mi jsou ale rozměry S22 nejblíže, tak největší radost mám z pluska. 6,5 palců s tak tenkými rámečky je za mě ideální telefon, který má opravdu velký displej, ale není to extra nepohodlné na ovládání. Kdyby měl Samsung skutečně takhle hezky rozložené velikosti, tak podle mě pokryje ještě širší publikum a hlavně plusko podle mě možná i zaujme více lidí. A ani mi nevadí, že příští rok má mít už jen ultramatné sklo a zbytek vlajek matný plast, jako má letos základní S21 nebo S20 FE. Já jsem advokátem kvalitních plastových zad s kovovým rámem, takže jsem s tím. A rád vidím také nový tým MIUI Pioneer. Xiaomi si v podstatě založilo tým lidí, kteří budou procházet celý internet a sbírat feedback od uživatelů. Ať už jde o chyby v nadstavbě, nedostatky, co by rádi změnili, co by chtěli přidat, ubrat a tak dále. Tohle všechno tento tým řádně zdokumentuje a přehledně informace předá jednotlivým vývojářům, kteří pracují na daných částech systému. Xiaomi chce takto více naslouchat komunitě a napravit reputaci MIUI, která má pověst toho, že se tam pravidelně přidává více bugů a hlavně, že funkce v MIUI se liší téměř model od modelu. Nyní by měla být nadstavba tedy ucelenější a lepší. Tohle je jedna z nejlepších věcí, kterou Xiaomi za dlouhou dobu udělalo. Teď ještě prodloužit tu podporu. Stejnou výtku mám také OnePlus, které má stále více telefonů, ale na jejich podporu výrobce stále více kašle. Telefony mají často mnohem více problémů po aktualizacích než dříve. A třeba OnePlus Nord N10 a N100 mají stále zaručen jen jeden update na Android 11. A ten nikde. V podpoře to jde prostě s OnePlus z kopce. Ale doufejme, že potřebují jen pořádnou finanční pomoc a zázemí, které nyní poskytne určitě Oppo. Jo, já vám to říkal už začátkem roku, když OnePlus sloučilo své vývojové centrum s Opem a začali používat nadstavbu Opa ve svých telefonech v Číně, že je otázkou času, než se propojí společnosti ještě víc. Inu, tady to je. Pete Lau oznámil, že OnePlus podstoupí mnohem větší integraci do Opa. Na oko se pro nás, zákazníky, nic nezmění. OnePlus má mít zatím vlastní značku, stále bude dělat vlastní telefony ve vlastní režii, bude mít Oxygen OS, bude dělat vlastní konference, mít vlastní web a tak dále a tak dále. Interně však téměř všechny části OnePlus pohltí Oppo. Patrně to tedy znamená, že si budou telefony ještě více podobné a budou využívat ještě víc stejných technologií. Zatím.
To je opět to důležité slovo. Kdo ví, jak to bude za rok nebo za dva roky? Já si myslím, že OnePlus už tikají poslední roky života. Oppo chce být nyní stále více globální a jakmile si budou nadstavby už velice podobné a Oppo si bude také na západě jisté v kramflecích, tak přijde konečně sloučení, jak má být. Zkrátka, jak se v Číně u spousty výrobců říká, z Oppa vzejdeš a s Oppem zase splyneš. Nebo tak něco. Mimochodem se ostatně Oppo teď konečně chystá do České republiky. Do pár týdnů přijdou první telefony řady Renault 5. Což je trošku škoda, když máme Renault 6, ale alespoň něco. Konkurence je vždycky fajn. A ještě jednou, teď i s tím Oppo, hodně štěstí, Honore. Oppo bude už všude. Vždyť i to Realme začíná využívat Oppa, které se během posledních dvou let raketově zlepšilo. Realme X9 Pro bude nakonec tím přejmenovaným Oppo Reno 6 Pro Plus, což bude v podstatě mimochodem také OnePlus Nord 2. To pro Realme znamená zaoblený 90Hz AMOLED display, Snapdragon 870, 4500 mAh, 65W nabíjení, matné sklo na zádech, stereo zvuk, NFC, haptickou odezvu nebo hlavní 50MP senzor Sony, který už využívá OnePlus 9 Pro jako širokouhlý snímač. Plus 16MP šíro Sony a 2MP senzor k ničemu. Zkrátka a jednoduše, tohle vypadá jako doposud nejkrásnější a hardwareově nejzajímavější Realme. A samozřejmě je to řada X, která se k nám nedostává. Realme, tentokrát, kurňa, za údajných 11 až 13 tisíc korun. Kurňa! No ale tak, alespoň, že už tu máme to Realme GT, které mělo před pár dny evropskou premiéru a já už na něj vydal i recenzi. Tím pádem nebudu telefon zdlouhavě popisovat. Je to prostě odpověď nebo konkurence pro Poco F3 a Moto G100. Jen je GTčko dražší, ale zase má silnější Snapdragon 888, více paměti v základu, rychlejší nabíjení a nebo i podle mě ku podivu o něco lepší foťáky. Plus ta hezká žlutá kožená verze. Teď v akci ještě chvilku za 11 500 korun nebo 11 499 korun. Více v té recenzi. Prostě Realme GT je tady. V Česku. A na Slovensku. Asi. Co se k nám určitě nedostane, je také první telefon Leica. Spolupráce bylo prý už dost, je čas mít všechno ve vlastní režii. Tedy skoro všechno. Leitz Phone 1, nebo jak se to vyslovuje, je totiž nedávno odhalený Sharp Aquos R6. To znamená stejné specifikace a dostupnost pouze v Japonsku. Telefon má zaoblený až 240Hz Quad HD AMOLED display, Snapdragon 888, 12/256GB, 5000 mAh, vodorovnost IP68 a hlavně ten enormní jednopalcový 20MP fotoaparát od Sony. Plus v podstatě čistý Android, jen s pár úpravami od Leica a vlastní fotoaplikací, kde jsou ikonické černobílé filtry a tak dále. Co je ale pro mě hlavní, tenhle telefon je sexy. Pravda, ten foťák, který není ve středu okruží na zádech, ale bokem, protože pořád museli pracovat s umístěním hardwareu od Sharpu, mě irituje. Ale jinak, osobně mám kruhové moduly pořád rád a telefon je tvarově ostřejší jako Lumia nebo Galaxy Note 10 a Note 20. Navíc ta matná záda, vroubkovaný kovový rám pro jistější držení a v balení je i krytka pro vystupující fotoaparát. Pardon, ale tenhle mobil se mi prostě sakra líbí. Za těch 44 tisíc korun bych si ho nikdy nekoupil. Ale líbí se mi designový směr. Doufám, že Leica bude pokračovat a představit třeba druhou generaci i pro západní trhy. Přeci jen jsou to původem Němci. Měl by být nějaký telefon alespoň v tom Německu. A teď nečekaná pecka z dneška, tedy pátku. LG sice už nevyrábí telefony, ale chce je ve vlastních obchodech v Koreji prodávat. Takže si jen tak přišlo a řeklo... Surprise, motherfucker! A šlo za Applem. Ano, LG je údajně uprostřed jednání s Applem, aby se v jejich obchodech vytvořil Apple koutek, kde se budou prodávat iPhony, iPady nebo Apple Watch. MacBooky asi ne, přeci jen chce LG prodávat vlastní notebooky. Nicméně, tohle partnerství se zdá divné, ale ve skutečnosti dává velký smysl. V Jižní Koreji vládne Samsung a LG chce mít v obchodech také vše, co byste si mohli chtít koupit. A jelikož mobily, tablety a hodinky nedělá, tak by je tak od Apple získalo. Plus by získalo část z prodejů. A víme, jaké ceny mají Apple produkty a že si je lidé vážně kupují. Na rozdíl od LG mobilu. Apple by se zase dostal do více jak 400 prodejen v celé zemi a byl by díky tomu také lepší servis a pokrytí zákaznické podpory. A obě značky by tím pádem také lépe konkurovaly tomu Samsungu. Je sice divné, že by bylo LG v podstatě distributor Apple, ale víte, co se říká.
Nepřítel mého nepřítele je můj přítel. No a na závěr se nebudeme bavit o uniklém buildu Windows 11, protože mě nezajímá. V článku jsem napsal zatím známé novinky se screenshoty i videem, to stačí. Jen řeknu, že mně se Macovější neboli Windows 10 X styl líbí a nové animace dělají zdaleka největší rozdíl. Najednou působí Windows mnohem moderněji. Proč se tu tedy o Windows 11 nechci bavit? Protože je to velice starý a nekompletní build. Ani zdaleka tam není všechno. Proto to zase vypadá jako divnej maglaj z Windows 7, 8, 10 a teď 10X/11. Já si prostě počkám příští týden na konferenci Microsoftu, kde uvidím všechno a pak si to probereme. Možná i ve speciálním videu. Uvidím, jak bude čas. Ale něco od Microsoftu mám i dneska. Ta Xbox mini lednice půjde do prodeje na Vánoce. A já ji chci. Bude mít zelené podsvícení, vejde se do ní 10 plechových třetinek a má slogan Xbox and chill. Chci. A na probírání E3 konferencí nemám už sílu. Ale Forza Horizon 5, pecka, Halo vypadá daleko líp, Stalker 2, taky pecka a největší překvapení bylo pro mě Replaced. Neskutečně cool, nádherná akční retro plošinovka. Tak, adios. Je tu vedro, došla mi voda. A stejně, všichni víme, že za tenhle týden bylo to video od Red Bull Racing z Česka a Slovenska to zdaleka nejlepší. Kdo neviděl, na co čekáte? Tady už nic nebude. Poslední kapka. Jdu.